Ještě jednou dobrý den, já se jmenuji Ondřej Budín, jsem žákem 4. ročníku oboru elektrotechnika na střední škole Centrum odborné přípravy technické Kroměříž. No, já jsem si přihlásil takový opravdu kratičkej lightning talk a to vlastně jako před nějakou dobou jsem byl donucený okolnostma se zamyslet, proč vlastně IPv6 se věnuju tolik času a proč se vůbec o IPv6 zajímám. Já jsem došel k závěru, že vlastně je to tím, že s IPv6 se setkávám od malička. Jo? Protože s trochu nadsázky můžu říct, že už jsem z té generace, která poprvé, když viděla IP adresu, tak viděla IPv6. Protože my doma jsme měli VDSL-ko od jednoho nejmenovaného modrého operátora, který vždycky deleguje jenom prefix o velikosti 64 bitů. A takže vlastně, když jsem se dozvěděl o tom, že existuje něco jako IP adresa, a dal jsem si do adresního řádku prohlížeče, otevřel jsem si web moje ip.cz, tak jsem tam uviděl takovou dlouhou adresu, ve které jsou dvojtečky a dokonce ještě písmena. Tak jsem si řekl, že to je zajímavý a asi, že to bude úplně normální a že to je samozřejmost, že to tak je a že vlastně IPv6 adresy se používají. No a vlastně od téhle chvíle jsem to považoval za samozřejmost. Potom když někdy na základní škole, tak jsem vlastně přišel za rodičema, že bych chtěl k Vánocům předplatit první webhosting, tak jsem k Vánocům dostal předplatný na webhosting a zase opět na webhostingu zase jsem se setkal s IPv6 adresou a doma jsem měl IPv6 konektivitu. Takže vlastně od této chvíle já vlastně IPv6 jako protokol a jako konektivitu považuji jako standard. Takže myšlenka, tím, že se bude rozšiřovat dostupnost IPv6 konektivity, tak bude vlastně IPv6 protokol samozřejmostí a mnohem větší samozřejmostí. A vlastně já považuji za důležité, aby IPv6 byla dostupná ve školách, aby se při výuce s IPv6 pracovalo přednostně před IPv4. A vlastně považuji za klíčové, prostě změnit smýšlení o tomhletom protokolu, protože bez toho to nepůjde. A to je za mě všechno. Možná je to téma na další diskuzi, tak určitě můžeme o tom diskutovat ještě. To je rozhodně téma na diskuzi. Já se toho rovnou chytnu a řeknu, mě by zajímalo, jakým způsobem se teda, protože ta škola určitě nepochybně nějakou výuku ohledně IPv6 měla a mě by zajímalo, ohledně počítačových sítí, přesně řečeno, a mě by zajímalo teda, jakým způsobem se do toho promítla ta IPv6, předpokládám, že vůbec. Takhle, u nás vlastně IP sítě se vlastně prakticky nevyučují, protože vlastně naše škola je zaměřená na elektrotechniku a jsou tam obory jako autotronika a mechanik, seřizovač a další. Takže vlastně žáci se s IP sítí vlastně vůbec nesetkají. A s IP protokolem. Jasně, jo. Dobře, no. Tak já bych akorát, já vím, že třeba ještě možná zajímavá věc k tomu, pamatuju si taková slavná věc, je Cisco Networking Academy, což jako spousta škol třeba používá, protože k tomu má přístup, to vlastně výukové materiály pro online výuku v podstatě za málo peněz.
A vím, že ti někdy před x lety, asi 3 nebo 5 lety, přešli vlastně kompletně, že všechny ty příklady, které tam byly na začátku, jak přepsali z IPv4 do IPv6, takže vlastně mluví jenom o IPv6, a že říkali, že jako ty lidi jsou z toho celkem nešťastní, že vlastně vůbec to nedokážou předat tomu světu, který zná. To znamená, pro mě je teda jako velké překvapení, že vlastně ty jsi viděl první IP adresu šestkovou a všude byla šestka, jako, že to vypadalo jako, že ten svět takhle v podstatě jak má být, takže už je, no. No, já musím říct, že jako s IPv6 jsem se setkával opravdu hodně často. Ať už prostě na nějakém hostingu nebo doma. Prostě všude VDSL přípojky a Tak koukám do slida, jestli máme nějaký dotaz. Nemáme. Ještě tady čtu komentář na YouTube od Vojtěcha Myslivce k tomu předchozímu Lightning Talku, který píše, že dnes vychází tudy z OS 5.0 jako stable. Takže to, co jsme tady měli jako testing s Radkem, tak dneska už bude stable. A ještě říká, že je rád, že Tomáši Tichému se podařilo s Moxem to všecko zprovoznit. Jo, máme tady otázku nebo komentář ve slajdu. Problém školství. Ze střední školy technické vyjde spousta studentů s Cisco certifikátem, ale ve skutečnosti je nedokáží často nijak nastavit ani základy. No, tak to je obecně jako problém. V podstatě ani bych neřekl, že to bude problém školství, jako spíš problém s tím, jako jak lidi přistupují k tomu, že mají nějakou školu. Musím říct za své zkušenosti, že když jsem končil studium na své vysoké škole ČVUT, tak mě přesně přepadal ten pocit, že jako při tom, jaký jsem inženýr, se bojím jít doktorovi, jak se říká v tom vtipu, protože to prostě bohužel tak jako je, že člověk je schopen tou školou proplout, získat certifikát, a když nechce, tak si vlastně nic neodnést, jako prakticky. Ale když chce, tak se samozřejmě může spoustu věcí naučit. Já myslím, že tohle jako je z velké části hodně o těch lidech. Ešte keď môžem skočiť Vlastně. do toho ja, Ano, ano. ešte posledný komentár. Ja v podstate som mal tento semester CCNP switch a predchádzajúci semester CCNP route s tým, že CCNAčko už mám. A musím povedať, že aspoň u nás na Technické univerzite v Košiciach sa na šestku kladie, poviem, že rovnaký dôraz ako na štvorku. Hej, nepreberá sa to tak, ako si spomínal, že by to všetko prepísali do šestky. Ale berie sa to tak, že toto je V4 a teraz si povedzme V6, hej, u všetkých protokolov, u všetkých konfigurácií. Aj čo sa týka nejakých skúšok, potom všade je to zohľadnené. To je super, tak Aspoň by to na mělo být. výške. Tak to jsem strašně rád, že tohle se slyším, protože samozřejmě člověk opustil školu někdy před lety a neví, jak to přesně jako se od té doby změnilo. Takže díky moc. Tak pojďme, Tomáš Tichý se hlásí. Tomáši, prosím. Ještě k tomu Vojtu Myslivcovi, tak sice se to všechno zprovoznilo, ale rozbil se mi net monitor, který jsem si musel Jo. trošku upravit. Tak jestli nás poslouchá, tak ať klidně se ozve, případně tobě a tak podobně. Tak nějaký anonym nám píše na slajdu, že deployment V6 ve světě mohutně akceleruje. Čína, Vietnam, USA, Google hlásí 32% provozu. Ano, je to tak, no, ale ono to... Čína Ano? poslední půl rok docela stagnuje, ale očekává se, že zase vystřelí nahoru. Oni měli cíl do konce loňského roku mít asi 50% penetrací IPv6 a ten nesplnili, takže buď tam někomu budou padat hlavy, nebo to rychle doženou. A 2025 chtějí být 100%, chtějí být nejlepší na světě. Takže Já s jsem Číny rád, nám. je v pohodě. Já jsem rád, že se nám rozjíždí diskuze, ale já bych ještě přeci jenom máme 2 sloty na Lightning Talky a pak si můžeme povídat neomezeně, tak abychom nezdržovali třeba pokud náhodou někdo čeká, jakože tady ve frontě máme Adama Kališe, který ještě nemluvil, takže Adame, můžeš se připravit a můžeš spustit svoji krátkou přednášku.